Let's go, baby. Step, step, step. Chat, first try, mini boss. Mr. Solzer. Chat, mám pro vás super děsivý story time. Co se mi dneska stalo? Pojmenoval jsem to... Je. Pojmenoval jsem to... Počkej, já to je nemusím najít. Pojmenoval jsem to... Ztráta identity. Čet, dnes. Dnes. Jsem se zbudil. A řekl jsem si, že půjdu na svůj skvělý Instagramový účet, kde mám fiveku, kde jsem ověřený a který používám na drtivou většinu svých biznisů. Hell. Ale nebylo to probuzení nadšený, bylo to spíše jako evoke nemouži. Protože přátelé jsem se probudil a zjistil jsem, že nemůžu na svůj Instagram účet, protože mi přišla zpráva, kterou neuvidíte, protože je to super zbývý, ale napsali mi Uspali jsme vám účet Vojtěch a Grelus Fischer. Na odvolání máte 180 dní, pak vám účet trvale zablokujeme. Pozastaveno 15. září 2023. Co to znamená? Váš účet lidé na Instagramu momentálně neuvidí, nemůžou s ním komunikovat a vy ho nemůžete používat. Co můžete udělat? Na odvolání máte 180 dní. Možná od vás budeme potřebovat informace, ať váš účet můžeme kontrolovat znovu. Proč se tak stalo? Váš účet nebo související aktivita porušují naše zásady komunity týkající se integrity účtu a pravé totožnosti. A teď jsem v od odvolání a dalo mi to kontrolovat vaše údaje, ale reálně důvod tam bylo, že se vydávám za firmu, jejíž nejsem potvrzený vlastník, majitel, jednatel, nebo nedržím její ochranou známku a tím, a tím matu zákazníky. a tam bylo možné řešení a byli tam emotikon váh. A no, jsem to rozkliknul, tak možný řešení, pokud ne, neprojde epíl, je možná řešení jsou obrátit se obrátit se na právníka a řešit toto, řešit toto soudní cestou. A já. Dělaj si. Jsem tohle nikdy nedostal, tohle upozorní. Já dělaj si ze mě. To mi chceš říct, že mě teď, v půlce září, před největší sezónou, kde vždycky jsou velké spolupráce, Keše, Bráškovice, Smarty, Volt, všechno, tak já nebudu mít Instagram, ze kterého všichni chtějí reporty a je to ta t... jako víceméně ta primární platforma na ty spolupráce mimo Twitch. Říkám, ty já, já reálně už si říkal, kamo, jestli mi smažou ten účet, já, dokon, já doslova do konce roku, do konce roku přijdu, o, já nevím, vole, prostě o strašně moc jako spoluprací. <t> No ty, byl jsem pěkně vyděšen, nebudu lhát, nebudu lhát. To se si doslova ty, když jsi to zjistil. Se vám nemůže stát nic horšího. Že, bych, OK, přijdete o barák, přijdete o práci, přijdete o ženskou, přijdete o peníze, vo něco dalšího. A jak víte všichni, tak uh, já jsem prožil před měsícem dost. Chat real? neodblokovali ten účet. Tak přijdu o ženskou i o barák. Dobře, už jenom o ten barák. Tak to ne. To je konec, baby. To je konec. Game over. No takže každopádně, dal jsem tam odvolání. Vyhodil jsem jim občanku. Poslal jsem jim výpis toho, že jak Redu se opravdu jsem jednatel ty z té firmy. A poslal jsem nám telefonní číslo, potvr... asi čtyři kódy po mně chtěli potvrdit. Pak mi to hodilo obrazovku, vaše údaje nyní kontrolujeme. Obvykle to zvládneme za den. Až bude kontrola hotová, dáme vám vědět. Pokud informace potvrdíme, můžete dál používat Instagram. Pokud ne, váš účet bude trvale zablokovaný. A jopne. Jsem čekal, kámo, co bude. Za dvě hodiny už mi šli zobrazovat storíčka, že jsem viděl cizí historička, ale nemohl jsem na svůj účet, nemohl jsem do zpráv a nemohl jsem komunikovat. A někde asi v 6 nebo v 7, tak mi normálně to, tak prostě hotovo, normálně mi to vrátilo zpátky účet, se vším všude potvrzeno. Lmao XD jste to opravdu vy, neklamete identitou a už mám zpátky Instagram. Takže dobrý, takže dobré, bratře! Takže dobré, všechno zachráněno, všechny spolupráce, happy, furt to či... je, který si založil Instagram a zjistil, že se tam za něj někdo vydává. Poté kontaktoval support a jejich reakce byla opravdu rychlá. Až na to, že zabanovali toho pravého. <laughs> ne, asi, když vždycky zabanovali toho reálného. A ne ten fake. Tudu, tudu, tudu. Stevie, co píše, proč si potřebuješ honit čísla na check co prosím tě, a jak konkrétně si nahoníš, Je konkrétně si jednička na české scéně nahoní čísla na někom, kdo měl 400 lidí na Starfieldu, já teď úplně nerozumím té metodice. Já bych si skoro typnul, že tvůj chat bude sama p... ale nechci si, nechci být domýšlivý, takže se na to pojďme podívat. Ahoj. Někdo doboje o IRL tři otazníky. Covid aktivista smiley face. No. Ale víš co, no, ono, to je těžký, jakoby, nebo ne takhle těžký, naopak je to spíš nudný, protože ty, ty lidi jsou prostě strašivě průhledný. To mm. Pak není zábavný, chápeš, to potřebuješ mít na ty stejné úrovni, a to prdel. Vojtas, ale to je, protože ho neustále schazuješ, takže proto nemůže stoupat. Če, prosím vás, vole, prosím vás. To není vůbec pravda, naopak. Doslova na mrož a chci jsem řekl, ule mě by měl dorazit Petr. To je vytrženost kontextu, určitě je to prima týpek. No, na prima zmrzlený. Vojtas, potřebuješ porozumět mladým, dej mu moda. Jakože mladý ty vole jsou ty, co používají termíny jako covid mafie. Ty vole, já si jako myslím, že to není úplně jako 14 letý. Jo, já si myslím, že to je naopak to druhý spektrum. Ty jebáčku, ještě jednou nepoděkuji za můj T3 sap a vyjebu tě. Vše víte, snad na té perfektní tváři, kdekoliv, jakýkoliv jebák. Chlapci, já je všechny vypotím na páse. Já mám úplně perfektní pleť díky své vynikající stravě, suplementům od Michala a daily poceníčku chlapci, netrapošte se, ok, já mám doslova Patrick Bateman z amerického in-care Routine. Vůbec netušíte. Vůbec netušíte. Já bych vám řekl, já vám řekl, kolik stojí můj přípravek na obličej, rá, prostě denní i noční, tak si reálně budete myslet, že jsem ženská. Vy reálně si to by mě by úplně rozbořilo poslední vaše představy o mojí mužnosti. že o svých vinilech se sekirou v ruce. Ne, ale když pustím desku a někdo ji neposlouchá a místo toho furt má blbý keci, tak dojdu pro nastřelovač hřebíku a střelím je ze zadu do hlavy. Ale nejdřív jim dám šanci. Nejdřív jim řeknu. Máš rád Nine Inch Nails? Asi jsou v pohodě. Jejich první album Pretty Hate Machine bylo trošičku moc synthpopový a se zlomeným srdíčkem, ale když vydali Downward Spiral v 94. Myslím si, že opravdu prorazili. Jejich industriální zvuk je absolutně neúprosný, je surový, je rizí a trend Reznor emoce jsou absolutně upřímně zprostředkovávaný skrze jeho neuvěřitelný vokální výkon. A to vše s vynikající produkcí, kterou si samozřejmě dělal sám, včetně všech nástrojů. Hej, pole! Boom! Zabiješ ho. Easy. Lies of PP. Chad, Lies of PP je, když váš penis v klubu po třech drincích říká, že ta holka je docela sexy, ale střízlivý byste si ji nedotkli ani dvou metrovou tyčí. Které je který mi řekněte? Ono to není nějak podepsaný, nadepsaný a my budeme muset hádat. Já bych typoval, že tady ten klasický obal, ano, tohle to bude ta levnější verze. Já kuřecí, ty kuřecí, já ty kuřecí burgery, zmekáče vůbec já nemám neusím. nějak extra velký ruce, jo, ale mám takový pocit, Takže že vlastně se tu nějak nevím, zdrclo, nekoukám. ty jejich cheeseburgerový bůlky a o tom mase ani nemluvím. Tohle je asi vlastně taková trošku větší nugetka, dá se říct.